Kamene. Tady máme paní. Tak máme tady všechny. Má každý svého souseda. Má každý svého souseda, svoje dítě a rodinu, kamaráda. Já mám všechny tady. Dobře, v pořádku. Tak můžeme začít. Dobrý večer, já vás srdečně vítám na tomto krásném hradě, na hradě Hukvaldy, které také patří k největším hradům, nebo zříceninám hradu v České republice, a to společně s hradem Rabí a Halštýnem. Také patří k nejstarším hradům na Moravě, a to s hradem Starý Jičín. Na délku tento hrad měří 320 metrů a obvod těchto hradeb čítá téměř kilometr. Historikové ale přesně nevědí letopočet založení tohoto hradu a tak ho datují do druhé poloviny 13. století, kdy sem na Moravu zavítal hraběcí rod Hikeswágenů. Hikeswágeni zde přišli z Porýni, dnešního Düsseldorfu, a přišli zde na pozvání českého krále Přemysla Otakara I., neboť, jak víme, v těchto dobách se začaly kolonizovat české země. Stavěli se města a budovali hrady na obranu obchodních stezek. Zakladatel rodu Arnold von Hikeswágen dostal od krále v léno území, které se rozprostíralo od Moravské Ostravy až po Příbor. V Příboře měl rod zámek a jejich hradem býval Starý Jičín. Ovšem, jak už to tak bývá, ani tomuto rodu se nevyhlo postupem času to, že se dostal do poněkud tíživé finanční situace a byl přinucen Starý Jičín prodat. Ono se jim to pochopitelně vůbec nelíbilo, protože kdysi zde vedly kupecké stezky, ať už to byla stezka solná, anebo jantarová. No a tyto stezky bylo nutno chránit. No a tak, když se postupem času začal rod zvedat, nebo finančně zvedat, našel si tento kopec, na kterém se nacházíme, a postavili si zde hrad. Ovšem, nemůžete si představit ten hrad tak veliký a rozsáhlý, jak ho vidíte dnes. Protože tento hrad se rozrůstal staletími. Byl to pouze malý hrádek na vyvýšenině před námi, kde se za chviličku zajdeme podívat, a oni by také velmi rádi s touto výstavbou pokračovali, ale kolem roku 1316 rod vymřel posledním z rodu Jindřichem Pomečí a od té doby také o nich veškeré písemné záznamy končí. No a tento hrad připadl tak olomouckým biskupům. A biskupové hrad vlastnili s kratičkými přestávkami až do roku 1948. Dneska tento hrad je státní a spravuje ho Muzeum Beskyd Friedrich Místek. No a protože olomoučtí biskupové byli také velmi zdatnými vojevůdci, tak využili tady tuto motu, která vznikla koncem 14. a začátkem 15. století. A měli tam své vojáky, kteří strážili celé toto okolí před hradem a zabraňovali tak útočníkům dostat se do hradu výše. No a v této motě také bývalo poddanské vězení. Ještě v 80. letech minulého století tam byly nalezeny okovy i z řetězy uvnitř. Prosím vás, vězení už tam dnes nenaleznete, protože je přebudováno na šatny pro účinkující. Máme tam totiž velmi dobrou akustiku a pořádáme tam koncerty a divadla. No a tento kopec se kdysi dávno také jmenoval kopec o dvou pevnostech. Proč to tak bylo? No protože kdysi dávno hrádek nahoře a táto předsunutá pevnost nebyly spojeni těmito hradbami, jak vidíte dnes. Stalo se tak až v roce 1547. A protože do této doby byly opravdu pevnosti zvlášť, říkala se tady tomuto kopec o dvou pevnostech. Také zde se jezdívalo jinudy v tom 13. století, než se jezdívá dnes do hradu. Vy jste vcházeli první a druhou branou. No, ta první brána vznikla až kolem 17. století a ta druhá u pokladny v 16. století. Pochopitelně na tomto prostranství bylo také spousta různých budov. Byla zde vojenská kasárna, byla zde kovárna, sídlila zde vojenská hradní stráž. No a protože hrady byly samostatné jednotky, bylo tady spoustu hospodářských budov a také zvířat. A tak to je tak k tomu úvodu
Já tady poprosím kolegu, jestli si vás na chvíličku nepřevezme, můžeme se asi posunout kousíček dál, nebo chceš tady představ se, ano. A já se omlouvám, že jsem tak drze si sedl před kapli svatého Ondřeje, omlouvám se Moniku jako dámě, velice omlouvám. Nicméně ve středověku tento post, tato pozice byla zcela běžná, že muž ignoroval zcela, zcela ženu. Ale pojďme k tomu, co jsem vám chtěl říct, jenom se představím, prosím vás, nebudu se sáhodlouze kdo, kým, jak. Říkám to jednoduše. Zeptejte se mě na cokoliv ze středověkého života a já vám na to odpovím. A samozřejmě, co nebudu vědět, to si vymyslím a vy mi to stejně uvěříte. Protože písemné důkazy jsou velmi chabé. No a má přezdívka, mé jméno, které mi tady skutečně na hradě Hukvaldském bylo dáno bývalým kastelánem, je Harry. Prostě Harry. Neřešme to, prosím mi takhle, říkejte ani Potter, protože ono jsem tady fakt nabíhal s kulatýma brýlíčkama, říkal, ty jsi Harry, tvoje jméno si pamatovat nikdy nebudu, takže to jsem za to rád. Takže moje přezdívka je takto dána, no a jak říkám, my se pomalu přesuneme postupně do jádra a pokud budete mít jakékoliv i nejapné otázky, tak se klidně zeptejte. Velice rád ke svému obličení cokoliv odpovím a ptejte se opravdu na cokoliv, jak je svítili, co jedli, jak si užívali života, nebojte se zeptat opravdu na cokoliv. Odpovím. No nic, Moni, já myslím, že řekl docela dost. Zastavíme se u lukostřelby. Plhá se hlásit. K tomu se nebudu vyjadřovat. Děkuji. 18. 19. století, pozdní baroko, pozdní baroko, empír. Ne, říká se, a jakoby stojí hodně, a i kaple, stojí vlastně tak, že vlastně vchod, Otaž máte na východ. Do kostela je vlastně na západ. Proč ta kaple stojí jakoby na sever? Víte, co mám nápad? Pojďme si tyče a pootočíme to tady. Ne, bývá pravidlem, že oltáře bývaly stavěny opravdu na východ oltáře, oltář máte tady před sebou. Tady bohužel ty světové strany jsou trošku pomíchané, v Čechách prosím vás asi 40-50% kostelů není takto postavených, podle těchto pravidel, bohužel. A tady také všimne. Nejsou stanovená. Kdybychom se dostali do románského slovo gotického, v gotice bylo přesně tohle dodržováno. Můžu ještě jedno. Pojďte se sem podívat, já vám něco ukážu. Pojďte rovnit. Pojďte. Všimněte si toho oltáře. Něco na něm je zvláštního. On totiž je vsazen do původní kruhové bašty tohoto hradu. Přímo do zdi. Jo, takže tady to mají tak vymyšleno, asi chtěli toto místo vyplnit. Takže postavili zde kapličky. Ona prostě opravdu navazuje na tu baštu. Já vám je potom ukážu, to pastýl tam to krásně bude vidět. Jo? Tak tady pojďme, přátelé. Dáčí je. Gotická dáčí je. Tak na chvíličku se zastavíme. Pojďte blíže, dámy a pánové. A já jsem zapomněl možná na jednu věc a představit se možná jedna věc. Druhá věc je, kým jsem a kdo jsem. Ono ve zkratce, protože ty programy tady probíhají už nějaký ten pátek, vždycky lidem vyprávím různé příběhy a proto jenom o sobě. Jako dítě jsem vyrůstal v lovecké rodině. Měl jsem zvláštní dětství, kdy jsme lovili kuny, lišky, divučáky, chovali jsme káňata a tak dále, tak dál. A od dítě jsem v tomhle vyrůstal. Takže mám k přírodě hodně blízký vztah. Teďka navíc, jak říkám, trošičku i rodinou, teďka se zpátky vracíme do těch lesů, chceme takhle říct. A já zastávám roli lovčího. Skutečně lovčího, který činí kůže a nejen tedy jakože teoreticky, ale i prakticky. Takže mluvíte s člověkem, budete mluvit s člověkem, který se tomu věnuje docela dlouho, vlastně o dítěte a můžu vám říct od pernaté zvěře až po černou zvěř, jak říkám, sám jsem lovčí, v osobním životě tady už mám i tu roli. No a mě okouzlo už od dítěte, každého kluka jsem okouzlal lukostřelba. Luky teďka už samozřejmě se nevyrábím, luky nějakým způsobem získám opravdu mistrů, luk mistrů a já vám malinko k lukostřelbě mohu jenom říct si pár informací. Začneme informací, která je asi nejdůležitější. Lukostřelci vždycky se rekrutovali z obyčejných lidí, z poddaných. Samozřejmě dobrý zrak a sluch byla podmínkou, taktéž dobrý postoj, protože lukostřelec, pokud jste byli lovčím,
tak jste museli dobře běhat, museli jste to ustát, tomu se a tu zvěř zranit a samozřejmě pán ji potom dobíjel, takzvaně, to znamená poslední leč, vyslovně sloužil pánovi, to je to podřezávání zvěře. No a pojďme k těmto hrotům, jsou velmi zajímavé. Prosím vás, je to jenom drobná ukázka toho, jak naši předkové ve středověku byli moudří. Já znovu říkám, lidé to strašně neradi slyší, ale všichni si myslíme, když dneska ovládáme mobily, iPhony, máme BMWky a dva bazény před barákem a 4 oktávky, že jsme strašně inteligentní a moudří lidé. Já tvrdím pravý opak, není to pravda. Pojďte se mnou na 3 dny do lesa, dobře na týden, a uvidíme, dám vám sekeru, lano a kůži, kdo z koho. Je to jednoduché. Bohužel naši předkové, a já znovu říkám ve středověku, a nejen ve středověku, byli velmi inteligentní lidé a tu svou inteligenci taktéž zobrazili v těchto střelách. Perlička třeba je, pokud na vás hrot šípu měřil tímto způsobem, hrot byl takto uspůsobený, utíkejte. Je to na vás. Když hrot šípu mířil takto, za váma je medvěd a kolega se vám snaží pomoct. Proč? Já to myslím vážně. Proč? Co bylo důležité ve tom nejen středověku, co bylo důležité? Sejmout, zabít, okamžitě, hned. To zvíře, zraní to těžce. Jak máte kladené žebra? Takto, že? A ten hrot míří na vás takto. Já to potřebuji dostat do plíce nebo do srdce. Do levého cípu, ideální stav. Takže utíkejte. Pokud takto, tak samozřejmě ta zvěř má ty žebra kladená jinak. Tím pádem se dostat důležité nejen na komoru, ale do těch plic. Protože ve filmech, a prosím vás, dámy a pánové, zapomeňte na všechny historizující filmy z provenience Spojených států amerických. Opravdu nechápu, jak národ, který má 250 let starou historii, dokáže točit o středověku takové. Ano, jsou to prostě ty peníze. Ale co film od Vikingu počínaje, jediný film, který můžu vám doporučit, je Království nebeské, která můžu vřele doporučit. Úžasný film, kde ty reálie jsou tak, jak měly být. Ale pojďme k tělku střelby. Máme tady tři základní typy hrotu, jak byly geniální naši předkové. Máme takzvané lovecké. Proč měli takovéto harpuny? Proč mají to zakončení? Harpunový to zakončení. Aby si to mohli přitáhnout zpět? Přesně tak. Ta zvěř, vy to potřebujete vpravit do těla zvěře, ona běží a ten hrot samozřejmě v tom těle, je to jako s palbabem, jako s lukama v dnešní době. Prostě vám to zraní vnitřní orgány, to zvíře krvácí a hončí lovci a hončí, kteří mají psy, tu zvěř dopátrají, podle barvy ji dohledají a pálný výsostně samozřejmě ukončí tento hon. Takže máme tady hroty, které sloužily právě i rybářské, tady máme na lov velké zvěře, vysoké zvěře, vysoká černá zvěř, tady máme i hroty, které sloužily k ulovení medvěda. Proražení, což bylo neuvěřitelné dostat tento, ale právě tento šíp do těla právě medvěda. Pak tady máme bitevní. Vidíte, že nemají harpunovitý tvar, ale mají více kované hmoty, to znamená toho železa, jde o to, aby se dostal tento hrot, pokud možno, přes kroužkovou košili, což se občas podařilo. No, ale protože naši předkové byli velmi moudří, tak udělali jednu věc a ty hroty šípů namáčeli do... Promiňte, asi teďka. Přesně tak, do výkalu. A stačila pouze jediná rána, aby vás to škrtlo. Za 3 až 7 dnů jste zemřeli na horkost, tedy na otravu, na sepsi, na otravu krve. Takže takovéto záludnosti pro nás předkové připravili. No a pak máme tady zápalné, ty jsou nejoblíbenější, máme tady odzkoušené na hrdě. Máme odzkoušenou spoustu věcí. Opravdu krásně zapálíte, vystřelíte, takových 10-15 čipů to letí, pak to někde spadne a hoří to. Ale prosím vás, toto je samozřejmě jenom ukázka, jsou tady průsečné. To znamená, když byla někde lanový, tak 10-15 lučišníků střílo právě na ty takzvané lanový, které dokázali proseknout a zapálit jakýkoliv provazec. Samozřejmě je to docela malinké záležitost. Ono se to navíc ještě máčilo do smoly. Byly takzvané dřevěné šípy, které měly v sobě smolu, a ve chvíli dopadly na střechu, tak doslova explodovaly. Ono se roztříštilo tu střechu a hra začala samozřejmě hořet. A to jsme co? To jsme potřebovali při dobývání. Já se mluvám, že to říkám takto s úsměvem. Já vám ještě můžu říct jiné věci, ale mohu už začít hned teď. Akorát mám tady děti. A to bude poslední věc, kterou vám řeknu. Děti si zacpou uši a zavřou očička. Mohu? Poslední věc! Mohu něco na vás ukázat, na všechny? Si zajímá mi krásně tvář, jakože... Okej, bro, tak to víte. Jdeme na to. Prosím, děcka, zavřete ty oči, prosím. Prosím, já to myslím vážně. Zavřete oči, teď na vás něco ukážu. Tu kameru bych prosil vypnout. Můžu? Určitě. Promiňte.
Už to nikdy nedělejte. Už tohle nikdy nedělejte. Tenhle symbol, to fuck you z Ameriky. A je úplně špatně a mylně vykládán. V rychlosti. Stoletá válka mezi Anglií a Francií o obyčejné ovčí rouno. Jan Lucemburský umírá v této válce. Johan Kazarku, vzpomínáte si. Angličtí lučišníci, my sprostáčci zabijeme bohaté francouzské rytíře. My je zabijeme. Sprostí lidé, ne prostí, sprostí lidé. Oni nás považovali za absolutní odpad. My lučišníci longbowové sejmeme. Jak to ale vychytat? Zabijte nám šlechtu. Výborně, uděláme rychlé přepady. Přepady těchto tábor, kde jsou tito lučišníci. Lapkové je odnesou a my v táboře uděláme jistou věc. S tím lučišníkem. Vy potřebujete při lukostřelbě oko, jazyk, ucho a prstíky. Takže první věc, protože vždycky je příkaz. Bones, arrows, shoot. Vy to posloucháte, příkazy. Tak uděláme první věc. Uřízneme jazyček. Potom potřebujete oko na tetivu. Tak se nám to vypíchne. No, historie je krutá. My si všichni myslíme, jak my se tady máme dobře. Do dnešní dnu tyto tortury existují. A pěkně vám propíchnu bobínek rozžáveným drátem. A potom, abyste nemohli střílet po nás, tak vám oddělíme tyto části, nebo tyto a tyto a zůstane vám tady tohle. Proto v Anglii, když ukážete tohle, nedělejte to. Je to možná horší než tady tohle. Věřte mi. Proto Winston Churchill občas, on tak jako ukazoval, že svoboda, ale on to myslel úplně jinak. Němcům ukazoval úplně něco jiného. Ale zpátky. Dámy a pánové, proto moudrý člověk, a já to vždycky i svým studentům, žákům, studentům a tím starším vykládám, vždycky říkám, přátelé, historie je vždycky jako mince. Vždycky obracejte opatrně. A moudrý člověk, než něco ukáže, řekne, nastuduje, zjistí a pak už raději jenom mlčí. Proto vás prosím už nikdy. Děkuji. No a jdeme dál. Výborné, pojďme, děkujeme. Pojďme dál. No, tak já vám dám longbow do ruky a pak si to povídám a dáme 50 minut. Já s tím většinou zkušel, jo? Luk jsem jenom zkoušel, ale právě tam by bylo vždycky... Ne, kecam. Podívejte se, používáte vždycky tady tyhle. A ten je, tenhle je příměrný. Na to je to vždycky minimálně natahujete dvěmi. Jo, ale obyčejně lovete dva. Vy potřebujete na dálku dostat aspoň tři, ideálně čtyři, když napínáte čtyřmi. Protože tam čiští, ale mám pustit i tuší. Co jim potřebujete? Urbana druhého, řekl, nebo stavbu. Kuše, podívejte se. Máme tři základní typy kuší. Obecně. Jsou ty takzvané historizující kuše, to jsou ty repliky, jak my říkáme. Pak máme takzvané sportovní a lovecké. Tečka. Dál to nepřibývá. Samozřejmě ty lovecké a sportovní se dělí na kladkové. Já jsem tak ráda poslouchám. Ne, to jako když vás to zajímá, jsem zkušená. My jsme se ocitli v prostoru, který je zajímavý tím, že vznikl kolem 16. století. No a právě jste procházeli kolem dvou rozvalených a rozbitých zdí. Ono to kdysi nebyly tak rozvaleniny jako velká majestátní třetí brána, která měla také patro a střechu a byla zakončena padací branou. Na tuto bránu navazují po stranách dvě kamenné zdi a jsou zakončeny dvěmi hranolovitými věžmi, neboli bastiony, které vznikly kolem 17. století a byly určeny pro děla. Stávali tam vojáci, kteří měli namířená lehká děla dolů do toho prostoru, kde předsunuté pevnosti. A kdykoliv útočníci chtěli zahájit útok na hrad, mohli jim pomoci a zahájit šikmou boční palbu a útočníky tak zneškodňovat. Ono, kdybyste se na tento prostor podívali z vrchu, z hora, tak by vám to připadalo, že je ta brána s těmito bastiony vypadá jako kleště. Ono se tady tomuto opravdu říká kleště. Také tady máme příkop, který byl kdysi psincem
a chovali se tam lovečtí psi, kteří byli určeni k honům a lovům v nedaleké oboře. A co je tady ještě zajímavého? Je to tato romantická loučka. Ona sice vypadá romanticky posezení pod velikým stromem, ale pozor, v době 30leté války tato loučka bývala pod danským hřbitovem. No a protože zde tento hrad, kdo byl tady o víkendu, mohl toto zažít na vlastní oči, byl obléhán hrozně dlouhou dobu, celých 9 měsíců dánskými vojsky pod Mansfeldovým vedením. Těchto 9 měsíců zde byli šlechtici uvězněni, a to i se svými majetky a rodinami, aby si chránili jak holé životy, a tak tyto majetky. Pochopitelně zde bylo i spousta poddaných. No a protože těch 9 měsíců byla opravdu velmi dlouhá doba a za tuto dobu z tohoto hradu nemohl vůbec nikdo odejít, stávalo se, že zde lidé umírali. Bohužel v těchto dobách to bylo velice běžné, ale hlavně u poddaných, protože co si budeme povídat, oni neměli tu kvalitní stravu a péči jako šlechta. No a samozřejmě, když začali umírat, neměli je kde pohřbívat jako obvykle, protože nemohli z tohoto hradu odejít. Vybrali si tuto loučku a tam tyto těla pohřbívali. Prý těla byla po obléhání vyjmuta a převezena někde za hradby a pohřbena. Ovšem my tomu moc nevěříme, protože v těchto dobách, zvlášť u poddaných, se to až tak neřešilo. Takže si myslím, že tam spousta neboštíků odpočívá dodnes. No ale podívejte se zde na tento prostor, vidíte, že je opravdu pěkný a romantický. I s touto krásnou bránou se vyjímá na fotografiích. Tak dneska na této loučce my pořádáme svatby. Je to taková láska až za hrob. A myslím si, že novomanželé, kteří si tam řeknou své ano, tak těmto jistě musí vydržet až do úplné smrti. Tak, Harry, máš něco? Já? Tati, už ne. Ale nejenom na krátka. Synec, často, když tady máme lidi, tak přicházejí k náma. Tady, mami, jsou medvědi. A tatínek. Samozřejmě, tak šli medvědi. A maminka, a velcí medvědi hnědí. Ano, žili tady. Maminko, nežili tady. To je jedno. Prosím vás, na hradech obecně české, nejen českých zemí, samozřejmě, nebo, aby byl úplně přesný, sakrum imperium románum, svaté říše římské, byly chováni na hradech psy. O hradech vám můžu povídat opět hodiny. Nicméně, pojďme k tomu psinci. Psinec byl nedílnou součástí, stejně jako konírny, byl nedílnou součástí hradního života. Pes, dámy, já se strašně omlouvám, co teď řeknu. Já opravdu se omlouvám, ale pro hradního pána byl lovecký pes více než žena. Já se omlouvám, já vím, že to zní hrozně, až otřesně. On byl brán jako přítel, jako bratr, jako ten, který s ním hodoval u jednoho stolu. Je to až neuvěřitelné, ale skutečně ty lidi takto fungovali. Oni je brali jako doslova své bratry. A to doslova, protože bránili, chránili, lovili pro ně zvěř. A v zimě poskytli samozřejmě dané teplo, pokud žena nemohla. Takže to už je druhá věc. Nicméně odbíhám od toho trošičku, já se mluvám. Lovečtí psi, nedílná součást, stejně jako konír, jako koně. Absolutně nedílná součást. Pokud jste vyrazili na lov, vyrazili jste do terénu. Byli samozřejmě i psi, kteří se používali, víme od v římském impériu, se používali psi k tomu, aby skutečně vybíhali proti barbarům a zabíjeli je, naháněli je a tak dál, plenili vesnice. Takže pes i tuto roli na hradech sehrával, tedy hlavně převážně tu loveckou a toho přítele, který byl po boku svého pána. Pokud se mě někdo zeptá na kočky nebo jiná zvířata, velice rád popovídám. Není problém, ale já nechci zdržovat, takže psinec i tady na hradě fungoval, byl jistou dobu fungoval a sloužil k tomu, aby pánové měli svého honšího psa, své psy. Tak, zkrátil jsem to, jak jsem je mohl. Půjdeme dál, nebo ještě počkáme? A ještě počkáme. Jdeme. Jak vyhlídka? On si dělá západ slunce, to je město. Jdeme na vyhlídku? Jdeme na vyhlídku západ. Jdeme na západ. Dělej, pojďme na západ. Asi stejně nebude nic vidět, ale zkusíme na západ. Si
tady nedají ten sádru karton. No, on říkal tam pocit, tam zapadá slunce, ale on to nejde moc vidět nejde, no. Za těmi stromy. No. Tam je mráček. Je mráček. A tam je měsíc. Tam. Siky, otoč se a udělám ti fotku, kdo se znám. Prosím vás, tento hrad býval vojenským hradem. A tato obora normálně pod tímto hradem vznikla sice v 16. století biskupem Prusínovským. Ovšem pozor, ona kdysi nebyla vůbec zde, protože toto vlastně bylo holé a vypálené místo, aby měli vojáci velmi dobrý výhled na útočníky. Ona byla kdysi malá a situovaná k Hájovu u Příbora. Až v 18. století biskup Schrettenbach rozšířil přes celé podhradí a vznikla tak opravdu obrovská, skoro 450 hektarů velká a také jedna z nejstarších obor v České republice. I dole dneska u brány můžete vidět na louce daňky, můžete potkat muflony, ale ti jsou hodně plaší, budou se vám vyhýbat. Jsou tady, nebo je tady černá zvěř, různí dravci, a nebo cestou nahoru jste mohli vidět spoustu spadaných a strouhnivělých stromů. A to je záměr zdejších správců. Pochopitelně někdy si návštěvníci stěžují, že by si tady mohli uklidit, ale pozor, ono je to tam schválně, protože v tomto strouhnivělém dřevě se zde vyvíjí jeden velmi vzácný brouk, který se nachází pouze na pár místech v Evropě a jmenuje se páchník hnědý. On samozřejmě není moc pěkný, tento brouček, je to takový černý chroust a vydává takový zápach, jako vyčinila zmoklá kůže. Ale pozor, je velmi vzácný a tak ho musíme chránit. No a dole můžete vidět takové bílé domečky. To prosím vás je, nebo býval panský hřebčín a tam se choval krásný černý hřebec andaluského plemene. A ten býval tak krásný, že se dovážel až k vídeňskému dvoru a zapřahal se za panské kočáry. Ovšem ten chov byl velmi drahý a tak ho museli po první světové válce ukončit. A ještě je tady jedna zajímavá věc. Je to tento kopec před námi. Nazývá se Kazničov. A Kazničov je zvláštní tím, že až do konce 19. století tam bývávaly pískovcové lomy. No a veškerý kámen na stavbu tohoto hradu pochází přímo z tohoto protějšího kopce. Celá tato obora je obehnaná zítkou, aby zvířatka neutíkala do okolí a ještě dnes stále patří opavsko-ostravské diecézi. Takže s hradem jako takovým nemá vůbec nic společného. Tak. Ještě tady byl někdo, nějaký pán se ptal na tu kapli, tak když se tady podíváte, jak je krásně vsazená do té původní kruhové bašty, tady to je výborně vidět z této vyhlídky, takže můžete si všimnout, proč to, nebo nevím, proč to takhle vyřešili, ale tato bašta jim posloužila tomu, tak, aby to tam zasadili, ten oltář. On ten oltář sedí přímo v té baště. Takovou kvěc energii, krátko šipka, je opravdu šipka, neříkám, trošku prošla i barva, nebyl problém. Jsi udělal rozcuk, vyletěly mi vlasy. Ne, dobré to máš. Já jsem Potom jsou, ale
Až budete dělat večer ten táborák, pošleš mi fotky přes WhatsApp? Já jsem dala kolegyni. Aby vám udělal hezké fotky a popekal té party a pošlete, jo? Tak jo, tak si mějte krásně. Ahoj. My se dostaneme k tomu velice důležitému, protože vidíte sami, že už jsme se přiblížili k tomu středověku, k tomu centrálnímu hradu. Víte, v čem je tento prostor velmi zajímavý? Nevím, jestli jste šli někdo po asfaltové cestě kolem Lišky Bystroušky nahoru. Pokud ano, tak jste před hradem míjeli takovou velikou zatáčku. No a v té zatáčce se napojuje lesní cesta, která obíhá celý tento hrad kolem dokola a ústí naproti v té brance za tímto příkopem. Prosím vás, to už od 13. století byl původní vjezd do tohoto hradu. My jsme si dole říkali, že brána první a druhá vznikla až daleko později. Ale ono se kdysi dávno opravdu jezdilo zde. I když my si pochopitelně odmyslíme tyto kamenné stavby, které vznikly až kolem 16. a přimyslíme si zde, jak už to mohlo v tom 13. století vypadat, v tom začátku kolonizace českých zemí, byly zde určitě nějaké kůly nebo dřevěné ploty. Samozřejmě jinak toto vypadalo velmi podobně a tak, když pánové přijížděli do hradu, tak pohodlně objeli půlkruh, zde se sedli z koníka a protože zde bývaly stáje, tak je ustájili a šli po kdysi původně dřevěném mostě do hradu, kde byli opravdu velmi dobře chráněni, protože tento most měl také padací bránu. Samozřejmě tento most vypadá docela staře, ale věřte, že tomu tak není. Pochází z roku 1971. Do té doby zde byl opravdu dřevěný most, i když si myslím, že ne původní. A když se zde zadíváte na tento nebo na tuto zeď starého hradu, může vás tam zaujmout jedna věc. Je to ten zapuštěný polkulatý válec. To je pozůstatek po kdysi původně gotické věži, která je docela úzká ve svém průměru, má asi 5 metrů a je zvláštní tím, že není průchozí, jako věže bývaly, ale je celá vyplněná. Nahoře měla plošinku a byla zakončena gotickou střechou. No a kolem této věže nebylo vůbec nic až na malou hradbičku. To nahoře totiž vůbec neexistovalo. To se přistavovalo až postupně dalšími pány. Ale v tom 13. století zde opravdu dominovala pouze tato věž, která strážila celou tuto příjezdovou cestu. Pochopitelně máme zde i obranný příkop, protože obranné příkopy bývaly nutností na hradech, i když tento už není zdaleka tak hluboký, jako kdysi bývával. On je opravdu zavezen sutinami. Kámen je zde velmi kvalitní a ten kámen při kopání tohoto příkopu se využíval na opravu tohoto hradu. No a proč jsme takové příkopy na hradech mívali? Samozřejmě v těch začátcích osidlování takový nájezd potulných rytířů nebo lapku býval docela častý. No a pád těchto lapků přes tento most musel být hodně bolestivý, ale ve většinou případech i smrtelný. Harry, máš něco dodat?
Oni bojují, jasně. Děláš potulného Latku nebo ochránce hradu? Samozřejmě, že mám, no jistě, že mám, má drahá, krásná, vybavená hřištinu. Tak, dámy a pánové, jenom v rychlosti dvojhradí. Ono, když se skutečně podíváte na ten hrad z výhlídky, všimněte si, že opravdu se skládá ze dvou částí. Toto, kde budeme za chvilku vstupovat, patří mezi nejstarší části právě toho přelomu 12. 13. století. Říká se mu takzvané jádro. U toho jádra tam potom u látránu bílé věže si pár věcí zmíním. Tady k tomuto, k těm příkopům bych opět mohl se vyprávět, ale perličkou jsou padací mosty. Padací most. Řeknu řetěz. Proč některé hrady měly řetěz a některé měly provaz při upadacího mostu? Otázka je jednoduchá. Provaz nezhoří. To je naopak, řetěz nezhoří. První, pragmatik. Přece mi to nezhoří. Proč? Dál. Já radši volím provaz. Než je na strom. Jo, děkuji. Je daleko lehčí v ovládání, hrozí to proseknutí, hoří, že zhoří. Samozřejmě se hrozí, že zhoří, samozřejmě se daleko lépe ovládal, ale řetěz, přátelé. Řetěz byl opravdu odolný a dával hlavně najevo movitost hradu. To je další perlička. Pokud jste měli kovaný hrubý řetěz dvojitý, dokazovali jste, že vy máte na to, abyste měli mistra kováře, který tento padací most může jakoby ovládat. Byla to taková ta hodnota toho hradu. Přátelé, středověk je o symbolice. Můžete číst kroniku, prosím vás, Kosmovu kroniku nečtěte, ani Dalimilovu, jo. Je to pěkné čtení, v té latině to louskáte, překladáte, to je špatně všecko. Oni samozřejmě kronikáři strašně rádi tu historii vykládají podle sebe. Prosím vás, vždycky ke středověku přihlížejte, jak říkám, dvě mince, jako mince dvě strany rub a líc. Tak dívejte se na to čistě pragmaticky tak, jak ti lidé přemýšleli. Efektivně, rychle a hlavně prestiž. Já jsem pán, já mám na železo, já mám na kožešiny, já mám lučišníky, já mám lovce, já mám psy. V té době to bylo, jestli dneska, jak jsem říkal, Audina, BMW a tak dál, tak v té době to bylo daleko, daleko silnější. To jenom, lehce dodal, protože tady blížíme se vlastně k parácí mostu. A hřeben. Kdo ví, co je to hřeben na hradě? Hřeben. Já ho miluju. Hřeben, no, tak to je jedno, sundám si kojfíka, zase se ho nasadím. Tak, pojďme na to. Co je to hřeben na hradě? Už jste to určitě viděli. Prosím vás, hřeben, to je ta, jak se říká, ta spojovaná mříž, která padá takhle dolů. Bývá umístěna často před padací, no, před zavírací bránou, tak, aby zamezil vstup nepříteli, velmi špatně se rozbíje pokovaná, aby můžete přes ten hřeben, přes tu kovanou mříž, jakoby, nebo ze dřeva, už je znáte, taková šachovnice, spustíte a vy můžete efektivně používat kuše, protože luky v té době byly jako nepraktické nadlouho, jste mohli do svého nepřítele střílet, takže to je hřeben. Hřeben na hradě byl umístěn právě v hlavní hradní bráně. Hřeben. No nic, jdeme dál. My jsme se teď ocitli na druhém nádvoří tohoto hradu, které je daleko starší než to první, i když je menší. Ono pochází totiž z 15. století a založil jej biskup Stanislav Turzo. No a protože jsme na hradě, tak máme zde také vlastní strašidlo, protože hrad bez strašidla pochopitelně není hradem. No a toto strašidlo se jmenuje preclikář Světlík. Jestli děti nevědí, co je to preclikář, napovím. Byl to takový pekař, který pekl preclíky, housky a chleby.
Samozřejmě tento preclikář měl také krásnou dcerku a do této dcerky se zakoukal zdejší pán hejtman Harasovský z Harasova. Pozor, tento pán byl velmi zlý a obávaný. Lidé se ho báli tak moc, že ho prý i zavraždili. Stalo se tak v 17. století nebo na začátku 17. století, tudíž je tato osoba doložená. No a tento pán, když si tuto dcerku pozval na hrad do služby, tatínek preclikář se samozřejmě zalekl, nechal ji ukryt někde u příbuzných nedaleké vesnici a neřekl, kde ukrytá je. Harasovský se nahněval natolik, že ho nechal zavřít do vězení, do té předsunuté pevnosti dole a tam ho také mučil. No jenomže Světlík byl tak milující tatínek, že opravdu neprozradil, kde tato dcerka je ukrytá. No a za toho bohužel postihl daleko krutější trest, než je mučení. Harasovský ho za trest nechal zaživa zazdít. No a nechal ho zazdít hned do této zdi k tomuto vstupu vedle zábradlí. Říká se, že o půlnoci za úplňku jeho průhledné ruce poprášené moukou vycházejí skrze tuto zeď a snaží se zachytit kolem jdoucího. Takže pozor, nestavte se tam moc zády. No a třeba mu chce vykládat svůj smutný příběh a možná se i tak trošičku osvobodit. A jestli dovolí? Dovolím. No, já vím, ty mi vždycky vše dovolíš. No, nevím, jestli večer. No nic, zpátky. Že proto jsem slyšela. No nic, v pořádku. Tak, a zpátky. Dámy a pánové, a tím navážu na jednu úžasnou věc. A teď mi možná, Moni, opravíš to datum. Víš, že ta data mi dělají docela problém, ale máme tady úžasnou, obrovskou akci Strašidla na hradě u Kovalském. Jste zváni v srpnu. A teď mě pro pomoc 21. v sobotu, prosím vás, přijďte k večeru na hrad. Bude tady úžasná akce Strašidla na hradě. Jenom prosím vás, zrovna na tom mostě se mi stala taková zvláštní historka, kterou vám někdy řeknu, třeba u Oně, připomeňte si. Prosím vás, opravdu tato strašidla spíše, oni jsou totiž dvě části, pro ty malinké a pak pro ty starší. A je pravdou tedy, že i chlap, když jste někteří borci, jo, ale i někteří borci tady mají trošku strach. Takže jste samozřejmě zváni 21. srpna, přijďte mezi nás, mezi strašidla a my vás tady rádi uvítáme. Ta první část, doporučuju, v té první části začínáme v 8:30. Já nechci být jako špatným prorokem, ale... Ne, nebo, covid ne, už ne, ani no, more, ani no, nic podobného. Jako trošičku po nás začali zase, nebo jdou po nás, protože už máme za úkol nahlásit akci nad 1000 lidí, jo? Takže vůbec netuším, jak to dopadne. No a to je ta první tisícovka, která tady přijde. Tak, jednoduše. Jinak nemyslím si, že ta první čas je měkčí než ta druhá. Mi to přijde... Aha, dobře. Nedoporučuju, mám z toho trauma celý život do teďka. Tak to jste byla vy! Já se omlouvám! A to mostě? To nevím, kde to bylo. Nebo pod tím mostem, no to je jedno, nebudem to rozebírat. Já tak se omlouvám, ne, přátelé, opravdu, je to opravdu pro ty. Hlídáme ty dětičky, ale říkám, večer už teda v noci, když máme tu druhou část, tak tam už hodně přitvrdíme. Ale opatrně už. Dobře. No nic, no. To pojďme dál. To pojďme dál. Nebudeme rozebírat. Tam. To třeba. Dneska to je samý marketing. Jasně, dneska to je samá reklama. To nevím. Nějaké PR, či co to říká. No, jak si zajistit, aby k nám nikdo nepřišel? Jednoduše. Přesně, máme klid. Mám ty pozor schody, ano? Latrány? Nemusím. Jo, dáme bílou věž. Hovoří. Na to si to ještě. Jen pojďte dál. Nemusím za mnou teda. Tak, na to kolik mi je roku, tak dobré, křupu dobře. Není stáří, já jsem křupavý. Tak. Dámy a pánové, první otázka, která tady je, protože často v těchto filmech, které jsem trošku zesměšnil a dehonestoval, a můžu vám říct, že opravdu je mi to líto, že tohle nám filmaři dělají, tak bývají hrady velmi často zobrazovány takto. Romantický pohled 19. století. No, myšlenka pěkná, ale realita je za váma. Mami, nevíš,
Hrady se skutečně omítaly. To není žádný vtip ani for. To, že se omítka nedochovala do dnešních dnů, no tak nedochovaly se ani zdi některé, mnohé zdi. Ale hrady se povětšinou opravdu omítaly vápno. Omítko mělo to své nejen termo, ale i ochranné důvody. No a když zvednete své zraky nahoru, tak vidíte krásné výčnělky. A když si představíte tu dřevěnou nástavu, teď vaše fantazie musí zapracovat, tak tam byla taková budka, kde i král chodíval sám. Dokážete mi říci, jak se to nazývalo? Budka. Kdo řekl tu výsernici? Nepoužívejte pojmy 19. století. Prosím vás, ano, naši národní obrozenci, pan Jungmann a jim podobní úžasní lidé, ale skutečně dávali třeba base název Hlubozník nebo Kapesníkovi Nosočistoplena. No a protože, když vám někdo řekne prevéte, ty prevíte, tak vám řekne ty záchode. To slušně. Proto z 19. století nám se dochoval ten pojem výsernice, ale prosím vás, správně by to měl být prevét. Takže prevét, kde tedy chodil onen pán, samozřejmě sám. A co je paradoxem, tak hned za tohle zdí byla kuchyně. Takže řekněme, že bylo to spojeno se všechno, se vším při jednom. No a já myslím, že celkem nemusím co dodávat. Možná ještě malá romantická informace pro vás, ale to, co teď řeknu, tohle mi fakt neuvěříte. Já to myslím ale vážně. Čím si lidé utírali prdel? Rukou. Podejte mi levo. Se omlouvám, nemám zbraň, pane. No a pak si utírali třeba prdel. Slepici? Káčátka, slepičky, malinký kuřátka. A nebo... Proto si s námi se tam usmějete. Víte, jak jsem se viděl, jak si prděl vám takhle špinavou rukou. Koťátko. Ono to zní fakt blbě, přátelé. Zní to strašně. Já vím, že to zní odporně. Ale bohužel i tady tyto praktiky jsou dochovány. Jenom perlička, kde tady starší generace, malinko, vzpomněte se na 80. léta, minulého století, když vyhořily papírny tady v Československu, jak došel toaletní papír. Kdo z vás si někdy utřel zadeček jaksi novinami? A to byly 80. léta 20. století. Takže by mě zajímalo, jak to činili lidé ve 14., 15., 13., 14. století. Mě by to zajímalo. Takže dámy a pánové, skutečně oni se použili různé HDRky, které se prály, samozřejmě houbičky. No, ale někdy nebylo znouzecnost, přátelé. Já vím, že to je velmi nechutné, nepříjemné, ale i takovéto praktiky byly, bohužel. Takže no nic, promiň, vše, můžeme jít tak. My jsme se přenesli k tomu největšímu pokladu na tomto hradě a nechám děti hádat, co tímto pokladem může být. Elektrická síť. Život elektřiny. Já jsem tušila, že to někdo vzpomene. Samozřejmě. Studna. Výborně. Není to ani truhla ze zlaťáky a drahými kameny, ale je to tato studna. A víte, proč je největším pokladem? Protože na hradě nebyla voda. Na hradě nebyla voda. Ona tady totiž podzemní voda vůbec není.
a tudíž oni museli kopat 170 metrů hluboko a prokopat se touto horou a napojit se na to křičky Ondřejnice. Dovedete si představit kopání v tomto kamenitém podloží? Já tedy upřímně ne. Dodnes se divím tomu, jak vlastně v té hloubce mohli dýchat. Zase se ukazuje, že naši předkové byli velmi zručnými řemeslníky a dotáhli tuto práci do zdárného konce. Určitě vlastně se nenapojili do té říčky přímo, ale zbudovali si nějakou postranní šachtu, která vháněla tu vodu do této studny. No a k tomu také potřebovali důmyslný čerpací mechanismus. Oni si nad tuto studnu postavili obrovské dřevěné šlapací kolo. Já si vždycky představím takové ty křečky, jak běží v tom kolečku. Až na to, že to neovládali křečci, ale vězni z tohoto hradu. Tudíž také potřebovali stále přísuň vězňů, ale v době rebelií toto vůbec nebyl žádný problém, protože těmto lidem se zde opravdu dobře nežilo a rebelie byly na denním pořádku, tudíž věznice praskaly ve švech. No a oni si tak čerpali tu vodu docela dlouho, až jim jednou toto kolo zhořelo a hrad se ocitl bez studny, která už se opravdu nikdy neobnovila. Stalo se tak v letech 1738 a teď máme tři hypotézy, jak k tomuto vlastně mohlo dojít. Jedna hypotéza praví, že to byli vězni, co zapálili toto kolo, protože se jim nechtělo do úmoru šlapatí vodu. Zní to opravdu logicky a pravděpodobně. Druhá hypotéza je, že to bylo odstřelného prachu. Proč? Protože když se podíváme po stranách, vidíme další dva bastiony, které byly určeny pro děla. Tudíž zde také musel někde být malý sklad se střelným prachem, který mohl explodovat, kolo od něj chytit a vznítit se. No a třetí hypotéza se nabízí, že to byli úředníci, co zapálili toto kolo. Sice to zní opravdu zvláštně, ale tito úředníci zde sídlili, já vám potom ukážu, v tom severním renesančním paláci, který byl určený pro administrativu až do roku 1762, takže docela dlouho. No a oni už pomalinku v těchto letech, kolem toho roku 1738, pomyšleli na přemístění administrativy dolů do podhradí. Než vcházíte do obory, jdete kolem kostela svatého Maximiliána, naproti je dnes krásně spravený zámeček. Ono se tak opravdu i stalo, oni se tam přenesli s touto administrativou, ale až kolem roku 1762. Možná to chtěli úředničci uspíšit, protože se jim nechtělo opravdu denně do tohoto kopce a do těch vlhkých a kamenných zdí. My ale bohužel nevíme, jak přesně k tomuto došlo, protože vzhodou okolností se v tomto paláci také, nebo vznikl v tomto paláci také požár a bohužel jsme přišli o spoustu písemných záznamů. Tudíž se nám dochovalo pouze to, že kolo zhořelo, ale jak už nevíme a jsou to pouze dohady. Co ale víme je, že tato studna má dnes pouze nějakých 40 metrů hloubky, jinak je ze 3/4 zasypána. Jak k tomu mohlo dojít? Představte si, že tato zřícenina byla opravdu velmi oblíbeným místem. Už v 19. století byla vyhlášena jako romantická zřícenina a návštěvníci zde proudili opravdu ve velkých davech. Pochopitelně tento hrad nebyl tak uklízený, jako ho vidíte dnes, byl docela pobořen. No a tato studna také nebyla zakrytá, byla zde volně otevřená. No a jak známe lidi, a to je dobře známé, tak chodívali, házeli kamínky a zkoušeli hloubku této studny. Zkoušeli tak urputně a tolik let, že ji skoro zasypali. Nicméně 40 metrů je stále velká hloubka. No a když se zde odehrálo pár sebevražd, a to dokonce i v nedávných dobách po zakoupení vstupenek, tak se studna celá zakonzervovala a dneska do ní nemá nikdo přístup. Pochopitelně naším velkým snem a přáním by bylo tuto studnu vyčistit, podívat se, jak vlastně mohla fungovat a jestli tam třeba nejsou ty tajemné dvířka, kterými měl odtud nebo tudma utéci slovutný zbojník Ondráš, který operoval v celém zdejším kraji a také měl zde utéci, když zachraňoval svého otce.
Bohužel, jak víme, vše je o penězích a my se toho už asi... Já bych se zastavil, pokud tady máme nějakou velmi bohatého sponzora, který by chtěl jakýmkoliv způsobem pomoci nám tuto nádhernou uraně 170 a teď se dohadujeme 2,6 metrů. A 6 se říká. Gondřejnici prokopat není, nemáme s tím žádný problém, akorát pár milionů na to padne, pár desítek možná pár milionů. Desítek. Ale zpátky, přátelé, skutečně studny, to neplatí jenom o Hukvalech, studny obecně, ať už to je období řecké, je to období římské, perské, období středověké, naší Evropy, tak patří mezi jednoznačné nebo poslední zdrojnice a takové archivy, zakonzervované archivy, protože byly tam skutečně házeny, pokud se nepoužíval úplně vše. To znamená nejen od stravy, odpadků, ale i nádobí v případě přepadení tam schovávali své poklady. Takže studny skutečně, to jste možná postřehli v nějakých dokumentech v posledních letech, kde se odkryvaly různé studny po České republice, samozřejmě za dozoru speleologů, za dozoru inženýrů a tak dále, kdy ty studny archeologů samozřejmě, kdy poodkryvali tajemství nejen hradu, ale i zámku a dalších klášterů a staveb nejen v České republice. Takže studna skutečně zakonzervovaná, čekáme na toho sponzora, který nám s tím trošku pomohl. Ale trošku více. Trošku více. Takže jenom taková pelička ke studnám. Který by to celé zasponzoroval. Takže pelička, toto je studna. Až půjdeme do jádra, do tajemného jádra, tak tam je něco trošičku jiného, ale není to studna. A já o tom radši nic nebudu říkat. No nic. Chceš to říct jádře, jo? Dobře. A my budeme tady pokračovat. Samozřejmě, já jsem tuto studnu viděla na... videích a pokud vás zajímá, jak vlastně v reálu vypadá, opravdu je to velmi krásné dílko. Viděla jsem těch 40 metrů, když se spouštěli a natáčeli to. Je opravdu celá vyložena kamenem, takže mým velkým přáním by bylo jednou tuto studnu opravdu vyčistit a ukázat tak lidem. A pokud ne vyčistit, aspoň zprůhlednit, toho se snad možná dožiju. Teď se dostaneme k tomu, jestli byl tento hrad někdy dobyt. Nebyl. Výborně, nebyl. Samozřejmě pokoušeli se o to Švédové, Dánové, polští kozáci, Valaši se zde prohnali, i Turci, ale nikdy nikomu se to opravdu nepodařilo. Až pozor, v 15. století se zde dostali Husité, a to z jednoho prostého důvodu. Zdejší hejtman, nějaký opolský kníže Bolek, který byl zarytým nepřítelem husitu, se jednoho krásného dne, ať už pod nátlakem či ne, přidal na jejich stranu, začal bojovat po jejich boku a sám je tedy pěkně pustil dovnitř. Od té doby pár let husité i tento hrad vlastnili, a to i slovutný Jan Čapek Zasán, kterého tady lidé opravdu neměli vůbec rádi, protože tento hrad ho zaštiťoval a pořádal zde nájezdy na chudý lid, který drancoval. Samozřejmě poté se stáhl do hradu, kde byl velmi dobře chráněn. No a lidé ho neměli rádi tak moc, že si stěžovali až králi. A dobrý král Jiřík z Poděbrad musel zasáhnout, odkoupit od něj tento hrad zpět a samozřejmě opět jej poté daroval olomouckým biskupům. No a teď se dostaneme také k tomu, jak se z tohoto hradu mohla stát zřícenina. No a není to proto, že by se zde přehnala nějaká válka či ničivá katastrofa, nebo také ničivý požár, i když jsme si říkali, že nějaký požár zde proběhl, ale bylo to spíš v těch kancelářích. Hradu jako takovému se vůbec nic nestalo. No, ale protože biskupové byli velmi a velmi podnikaví a po skončení vlastně účelu tohoto hradu, ať už to byl vojenský či administrativní, začal hrad chátrat, ale kámen opravdu jen tak neschátrá. Protože byli tak podnikaví, tak si ho začali pomalinku rozebírat na kámen a prodávat tento kámen zdejším obyvatelům na stavbu domku a zídek. Ještě jedna taková zajímavost, než se posuneme dále. Ve starých spisech, a to se opět vrátím k této studni, protože je opravdu velkým pokladem tohoto hradu. A teď vám řeknu proč, protože ve starých spisech se nám opravdu dochovalo, že výstavba této studny stala skoro stejně tolik jako výstavba celého hradu, což je neuvěřitelné. A proto si ji museli opravdu velmi řádně zabezpečit. Postavili si tady tuto velkou kamennou zeď, já samozřejmě bez této skříňky, kterou jste vzpomněl, pane, kdysi opravdu zde nebyla.
No a po stranách další dva bastiony, které byly určeny pro děla, protože jim bylo jasno, že z protějších kopců bylo možno tuto studnu odstřelovat. No a kdyby došlo k dalšímu velmi dlouhému obléhání, což jsme si říkali, že jedno devítiměsíční už zde proběhlo, bez vody a bez studny by pochopitelně vůbec nikdo zde neměl šanci a všichni by zde zahynuli. No a než se posuneme úplně dál do paláce, tak ještě jenom taková malá zmínka. Vy určitě všichni víte, nebo alespoň tušíte, že se zde na Hukvaldech narodil Leoš Janáček, pochopitelně nemyslím přímo na hradě, ale pod ním. Ve škole. Tak. A protože Leoš to tady velmi miloval, celý tento kraj i tento hrad, tak prý sedával pod tou stříškou na tomto bastionu a dokonce i psával své díla. Tak já myslím, že tady u tohoto u těchto bastionů a u této studny máme vše zodpovězeno a můžeme se pomaličku vydat do hradního jádra. Kde opatrně, protože už se nám stmívá, tak ať nám někdo nezakopne. Já jsem to dneska... Já jsem říkal, chceš si, ne, ty jak se vypravil ty vtipy, právě tam na nás, já chci, aby ten film je připravený, říkám, když mý to je, pokud nebávám čím, to je překvapený. No, ale tak to poptej něco, protože nemáš dobrý hlas. Ne, já jsem teď říkal, zítra ve 4 ráno natáčíme, tak ve studiu, tak uvidíme. Tak se na to jasný. Tak kdo ještě zpívá, Janíček? Janíček bude zpívat, ne? O, má paní, musím možný nabídnout svou stěnoučku. No, já stejně asi zašlapnu se, nehodí, sebe nehodí, sama se. Přizvedneme. Madam. Ano, děkuji, pane. Tak. Nemají měšce. Nemají měšce, nemají. Neboj, pak si je řízneš ve tmě. Však počkej, za půl hodiny se stmívá, soumrak je tady a podržíš si možná nějakého poutníčka. Tak, Moničko, počneme. Počnu. Počnu? Tady počnu. Dobrá, dámy a pánové, teď je mistr loupeživý, protože těchto loupeživých rytířů a různých lapků po lesích běhalo i v zemích Česích mnoho. Pojďte blíže, učte mi nějaké malé dítě. Hodně malé dítě. Dobrá, ne, nebudu házet nikde. Když bych ho možná procedil, no to je jedno. Dámy a pánové, znovu říkám, máme poměrně málo času. Pokud budete mít zájem se zeptat z života na hradě cokoliv, strašně rád vám to odpovím. Zabývám se tím od dítěte. Moje první Lego bylo hrad. No, hodně drahé. A to prostě to člověk tím žije. Proto teď upozorním na stavbu, která pro hrad byla dle mého úsudka, úsudku mnohých historiků, pana Durníka, pana profesora dalších, byla nejdůležitější stavbou na hradě. A byla to ne studna, ale byl to rezervoár, vodní rezervoár dešťové vody. To, co tady vidíte, a já teďka jenom tak lehce šlápnu na tady kovanou mříž, tak pode mnou se nachází několik metrů jáma, nemusíte se hned koukat, no se klidně koukněte, ale za chvilku.